Ahoj, vítám vás na kanále OK. Dnes se spolu podíváme, podle čeho a jak vybírat nový notebook. Tak pojďme na to. Plánujete si zakoupit nový notebook, ale nevíte, který vybrat? Jistě, vždy můžete přijít do prodejny a vybrat notebook podle vašich potřeb. Já vám ale pomůžu na tento výběr připravit a zjistit, jaký druh notebooku je pro vás ten pravý a podle jakých parametrů si ho z široké nabídky vybrat. Nejprve si řadu notebooků rozdělíme na tři kategorie. Notebook pro tátu a mámu, chcete-li pro rodiče. Jedná se o zařízení k běžnému užívání, pohodlnou práci, kvalitní zábavu. Tyhle notebooky jsou vhodné na doma i na cesty. Vyberte si z nižších cenových kategorií podle toho, jaké máte na notebook nároky. Mnoho modelů rovněž připojíte k dokovací stanici, čímž ho pohodlně propojíte s řadou dalších zařízení, včetně monitoru. V nabídce nechybí ani notebooky s podsvícenou klávesnicí. Výbavou jsou spíše základní, neočekáváme od nich vysoký výkon při hraní her nebo náročnějších, například grafických programech. Tady bych doporučil například notebook od HP, HP 15SE Q14002M, kde najdete plnou programovou vybavenost, webovou kameru, spoustu USB pro nekonečnou konektivitu. Zařízení je dokonce vybaveno rychlým SSD diskem o kapacitě 512 GB. Počítač se vám tak načte během pár vteřin a můžete ji okamžitě používat. Další kategorií bude notebook pro studenta. Tady už je vyšší nárok na grafickou kartu, procesor a velikost operační paměti. Studenti mnohdy kombinují počítač pro surfování internetem, hraní her a na stejném zařízení vytváří práce do školy, stříhají videa, upravují grafiky a podobně. Takových zařízení najdete u nás spoustu. Určitě můžeme zmínit jako příkladný model Asus X515 EABQ1205V s úsporným procesorem Intel i3, 8GB RAMkou a 512GB rychlým SSD diskem. Grafická karta Intel UHD Graphics i obrazovka s pozorovacími úhly 178 stupňů z něj dělá skvělé zařízení do každé posluchárny. Navíc se díky hmotnosti do 2 kg bude snadno přenášet. A dostali jsme se ke kategorii herních notebooků pro nadšeného hráče. Herní notebooky se vyznačují výkonnou grafickou kartou, dostatkem RAM paměti a silným procesorem. Herní notebook s podsvícenou klávesnicí vám navíc umožní pohodlně hrát i v noci. A co se mi líbí nejvíc, a určitě nejsem sám, tak vypadají prostě stylově. Vysoký výkon je ale náročný na výdrž baterie, takže jsou dražší než třeba kancelářské modely. Zde bych zmínil Lenovo 82EY003RCK, kde dominuje elegantní vzhled a výkon, který zajišťuje procesor AMD Ryzen 4000 řady H s 8GB operační pamětí. Herní výkon zajistí výkonná herní grafická karta Nvidia GeForce GTX 1650 Ti s pamětí DDR4. A co je pak u herního notebooku velmi žádoucí, je nízký zdvih kláves a baterie s dlouhou výdrží a bleskovým nabíjením. Říkám si, že bychom mohli pokračovat dalšími kategoriemi, jako jsou dotykové notebooky, tablet PC nebo kombinace dva v jednom. Nebo že by vás nezajímal výkon a vybavení a jen chcete notebook designový, třeba růžový nebo zlatý? I takové si na našem webu a prodejnách vyberete. Je však dobré na vybavení nezapomínat a mít tak nejen krásné nebo zajímavé zařízení, ale i výkonné, které vám dlouho vydrží. Dokonce si na většině modelů můžete prodloužit záruku až na 5 let nebo pořídit pojištění proti rozbití, což u denně používaných notebooků dává velký smysl. A než se vrhneme na jednotlivé parametry důležité pro výběr, tak si nezapomeňte také pořídit vhodnou brašnu či batoh pro notebook, která ho bude chránit během cestování a poskytne místo pro osobní i pracovní věci a hlavně pro příslušenství pro notebook. Nebudete přece nový počítač nosit ve staré brašně a připojovat ke staré klávesnici, která je mimochodem místo velkého výskytu bakterií a měla by se pravidelně měnit. Ale pojďme dál. Na co se zaměříme při výběru notebooku? Rozhodně bychom neměli zapomínat na několik následujících parametrů. Jako první je, dalo by se říct, brána do digitálního světa, a to je displej notebooku. Když vybíráme notebook, displej a jeho parametry jsou jedním z nejdůležitějších faktorů. Je potřeba správně zvolit velikost, rozlišení, typ displeje a technologii obrazu. Rozlišení udává jemnost a poměr stran displeje. Dnes už volíme nejméně Full HD a náročnější uživatele i Ultra HD. Pro kancelářskou práci nám stačí ale i nižší rozlišení. Velikost displeje pak má vliv na přenášení a využití notebooku. Na větším displeji si více užijete hry a filmy, ale jsou těžší a hůře se přenášejí. Obecně by se dalo říct, že do 14 palců displeje jsou menší, kompaktní notebooky vhodné pro časté přenášení. 15 až 15,6 palce displeje patří mezi ty nejrozšířenější rozměry mezi notebooky, mají univerzální využití. A ty větší nad 17 palců displeje se hodí na filmy, hry i práci s grafikou a videí.
Notebook se ale hůře přenáší. Teď se podívejme na typ displeje. Ten má dopad na kvalitu barev a viditelnost na slunci. Rozlišujeme tři typy. Matný displej odlesky tolik neodráží, ale má tlumené barvy. To je dobré na cestování. Lesklý displej má jasnější barvy, ale hodně odráží okolní světlo. Třetí varianta je antireflexní displej. Řekněme, že je zlatou střední cestou a kombinuje výhody obou dvou typů. Tak, u displeju máme velikosti a typy. Je čas na technologii obrazu. Technologie obrazu ovlivňuje barvy, pozorovací úhly i odezvu. Mezi čtyři hlavní typy patří IPS displej, který má lepší barvy i pozorovací úhly, ale nižší kontrast a vyšší odezvu. Další je TN displej. Ten je levnější, má vysoký jas a rychlou odezvu, ale horší pozorovací úhly. Poté VA displej, který kombinuje výhody TN a IPS panelů, ale liší se dle výrobce. Krom toho při chybě pixel zčerná. A pak OLED displej. Ten zajistí rychlou odezvu, skvělý kontrast i podání barev, ale je dražší a vydrží kratší dobu. Je toho hodně? Celkem jo. Ale jestli je pro vás velikost displeje na prvním místě, začněme výběr notebooku podle úhlopříčky. A pojďme se věnovat výkonu. Procesor mnohdy označován jako srdce každého notebooku. Notebook používá procesor zejména při profesionální práci nebo hraní her. Nejdůležitějšími parametry při výběru procesoru jsou frekvence a počet jader. Pro základní činnosti postačí notebook s méně výkonným procesorem, jako třeba Intel Pentium či Celeron. Pro hry je Volte notebook s nejméně čtyřjádrovým procesorem, například Intel Core i5, i7 nebo AMD Ryzen 5 7. Pro práci s videí a grafikou doporučujeme pokročilé procesory Intel Core i7, i9 nebo AMD Ryzen 7 a 9. Ale samotný procesor ještě neznamená perfektní chod. Teď se budeme bavit o operační paměti, RAM. Kolik operační paměti budu potřebovat? Čím vyšší je kapacita paměti RAM, tím větší množství úloh bude váš notebook současně zvládat. Notebook s 4 GB RAM stačí pro základní kancelářskou práci, prohlížení internetu a multimédia. Notebook s 8 GB RAMkou je zlatou střední cestou a současným standardem. Kromě základních činností si také zahrajete většinu starších her a plynule spustíte některé náročnější aplikace. Notebook s 16 GB RAMkou se hodí pro nejnáročnější hráče a profesionály. Pokud chcete hrát hry v nejvyšší kvalitě a zároveň streamovat, stříhat videa či editovat grafiku, je 16 GB RAMek vhodná pro váš notebook. Notebook s 32 GB RAMky a více je určen pro profesionální účely. Hravě zvládne 3D modelování, práci v několika náročných programech zároveň i úpravy fotografií a videí ve vysokém rozlišení, 4K a více. A co grafická karta notebooku? Stačí integrovaná nebo raději zvolit dedikovanou? Grafická se stará o vytváření obrazu ve vašem monitoru. Dělí se na integrované a dedikované. Integrovaná grafická karta je dostačující, pokud používáte notebook ke kancelářské práci nebo pokud patříte mezi nenáročné uživatele, kterým stačí notebook ke sledování videí nebo prohlížení fotek. Dedikovaná grafická karta je nutností pro náročné uživatele, kteří chtějí používat notebook na hraní nových náročných her, VR nebo taky práci s grafikou či videí. Herní grafická karta je navržena pro hraní náročných 3D, případně i VR her. Jde o modely NVIDIA GTX 1050 a vyšší. Ale nároční hráči ocení typy NVIDIA RTX, které dokáží vykreslit realistické osvětlení ray tracing. Pevný disk. Místo pro vaše data. A jaký typ je vhodný pro můj notebook? Notebooky používají běžné druhy pevných disků. HDD, SSD disky nebo SSHD disky. HDD disky mají pohyblivé části, jsou levné a pojmou velké množství dat. Nevýhodou je nižší rychlost a vyšší náchylnost na otřesy. Běžným uživatelům postačí notebook s HDD o kapacitě do 500 GB. SSD disky nemají pohyblivé části, jsou velmi rychlé, ale také jsou podstatně dražší než HDD. Nejsou náchylné na otřesy. Operační systém na SSD notebooku naběhne za pouhé desítky vteřin. No, SSHD disky jsou hybridní disky. Jde o HDD s SSD pamětí, do které se ukládají často používaná data, což výrazně zkracuje dobu načítání aplikací a operačního systému notebooku. Náročnějším uživatelům doporučujeme kombinaci HDD a SSD disku, kde operační systém a aplikace notebooku jsou na SSD a data na HDD. A žádný notebook nebude kompletní bez příslušenství. Toho u nás najdete celou řadu. Nabízíme vše možné, abyste si dali nový notebook do pěkné a kvalitní brašny či batohu. Já jsem třeba batohový. A vy mi napište do komentáře, jestli stejně jako já preferujete batoh, nebo jste radši pro brašnu.
K novému notebooku rozhodně doporučím novou myšku, ideálně i nějakou vertikální, ať předcházíme problému se syndromem karpálního tunelu. Klávesnici dle preferencí, jestli herní nebo kancelářskou, ergonomickou, flešku, neoprenovou podložku, externí harddisk a mohli bychom pokračovat. To si však necháme na samostatné video. A jsme na konci, ani nás to nebolelo. Informací jsem zhrnul hodně a věřím, že vám s výběrem notebooku pomůžou. Já děkuji za sledování a dejte like a odběr a taky zvoneček, ať vám neuteče žádné další video, protože dozvědět se něco nového je přece OK.